Silkon 4. Dosáhni cíle. Pro Jaroslava Kulavého, druhé místo na olympijských hrách v Riu. Petra Kvitová je bronzová. Z Ria si odveze medaili, pro kterou si sem přijela. Třetí tenisová bronzová medaile je tady. Získávají ji ve smíšené čtyřhře Lucie Hradecká a Radek Štěpánek. Na počest Jirky Čáslavské, nejlepší gymnastky, děda, přátelé.